Strana 3, cvičení 2, přečteme si zadání. Popište body tak, aby zápis odpovídal barevnému znázornění. Prohlížím si tady tu úlohu, vidím zde zápis, přečtu. Polopřímka x, y, vidím zde barevné znázornění polopřímky, ale pozor, v rámečcích chybí pojmenování Počátečního bodu a toho libovolného průběžného bodu polopřímky. Jak poznám, jak se jmenuje ten počáteční bod a jak se jmenuje ten libovolný průběžný bod. Poznám to ze zápisu polopřímka, tohle je znak po pol, pro polopřímku. A i hned za ním je počáteční bod, takže v našem případě bod X. No, a ten druhý je libovolný bod, přes který polopřímka běží. Takže máme pojmenovanou polopřímku x, y. Jdeme se podívat na druhou úlohu. Polopřímka LK. Ale pozor, tato barevně znázorněná polopřímka směřuje na druhou stranu. Takže kde ona má počáteční bod, kde startuje? Tady, Tady je její počátek a běží doleva, takže tady je ten průběžný libovolný bod K, polopřímka L K. Podíváme se na třetí úlohu. Máme zde jakou polopřímku? Polopřímka TU. Kde má počátek? Má počátek tady u rámečku. E. Tady běží doprava, čili tohle to je libovolný průběžný bod. Takže polopřímka TU. Tak, zopakovali jsme si pojmenovávání polopřímek. Pozor na ty polopřímky, které nejdou doprava, nesměřují doprava, takhle, ale na druhou stranu nebo dolů tady musíme opravdu dát pozor na to co je ten počáteční bod protože tady to první písmeno je vždy v polopřímce počáteční bod